Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všichni zpět u mého Let's Play Far Cry Primal. A jako na zavolanou tady přichází i můj vzácný černý panter, ne, sorry, vzácný černý tygr, ne, chtěl jsem říct panter, a on to není panter, je to tygr. Každopádně vítám vás taky. A hádejte, kde se nacházím. Můžete hádat třikrát. OK, necháte se podat. Nacházím se v pevnosti Ohnivého žvouna. Ano, v té pevnosti, která se tak hořko těžce dobývala, ale nakonec se povedlo. A nacházím se tady proč? Protože je to přístupový bod ke kanionu, kterým se dostanu do domoviny Izilu, kde se je pokusím vyvraždit a zabít jejich vůdkyni Batary. Půjdeš se mnou? Půjdeš se mnou. Nebojíš se? Nebojíš se. A kudy se tam dostanu? Budu moci přejít tady, nebo to budu muset vyloženě celé... Já myslím, že to snad půjde. S trochou šplhání, když už nic jiného. I když, no... Asi možná měním názor. Tohle asi jen tak nepůjde. Tady ještě bych měl vylézt. Tady ještě taky, ale... Tady už to vy... OK. Hele, hele, jak to, že to nejde? Na vteřinku se tam vždycky objeví ta možnost toho šplhání, ale... Pak zase zčerná. Tak, dobře, no. Když to nejde... Tímto způsobem... Tak to vyřešíme takto. To je zvláštní, že nešlo šplhat. Jako je to, bylo to relativně vysoko, ale zase... Opice, nechte mě na pokoji. Aha, OK, možná, že to půjde teď. Takto. Yes. Tak, to bylo velice úspěšné. Mimochodem, zatraceně rychle se setmělo. No, každopádně budu muset vyřešit... Jo, tady tudy to asi bude nejlepší. A pěkně po cestíc. Oši. Nechtěl jsem vás budit, ale... Wow, to vypadá parádně. Ten měsíc to osvětluje tu cestu. Kolem mě pobíhají splašení tapíři. A prostá idylka. Uvažuji, jestli přepnout zvíře. Hele, mamut. A zrovna ten malý mamut. Možná se mi bude hodit. Ale jak ho odlákat, aby na mě nezaútočil, abych na něj mohl nasednout. On se otočí sám. Tak počkej, počkej, počkej. Já myslím, že přes ty kaňony u Dámské bylo potřeba projít tiše, takže... A vlastně jo, já si pamatuju. Tak toho tady umístila hra schválně, protože vlastně... Když jsme řešili tu domovinu Izilu, naposledy, tak nám bylo řečeno, že budeme muset získat mamuta a prorazit to, že budeme se muset naučit jezdit na mamutech a prorazit tu bránu. Proto tady ten mamut je. OK, na to jsem úplně... Tak jedem, jedem, jedem. Hej, hej, hej. Ten se chytře schoval. Chytře se schoval, ale nebylo mu to nic platné. Au. Sakra, sakra, léčit se. Nevidím nikoho. Nikoho nevidím. Aha, oni jsou tady všude kolem. Pojď, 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 pojď. Ještě někdo? Wow. Ti červení jsou najednou nějací odolní. Ale tak je to, blíží se konec hry, takže chápu, že to musí být trochu těžší. Ale něco mi říká, že mamuta už možná nebudu potřebovat.
Respektive samozřejmě, že je to užitečná věc, ale nemůžu sbírat věci z těch potvor zabitých a teď se mi budou hodit. Díky za spolupráci každopádně. A jak tě odsud dostanu? OK, jednoduchým způsobem. Divím se, že tě ještě neupálili. Sukli Guambi, Izila Waichabi, Tudahis na Bataris Waikamas, Samsam. Takže to bude velká bitva, jo? Warpati Su Winja. Promluvte si zajatým Winjou, já jsem si s ním promluvil už teda, abych pravdu řekl. Osvoboďte Winji a pomozte zaútočit na chrám. Ok, tak dnes vy, abych to radši udělal potichu, než jako zatím nejsme armáda, zatím jsme dva. Aby jsme mohli... dobře, no tak... Co je tohle za září? Tak tam... se podívám. Co? Něco tu svítilo, jo, tohle. Není to rukadajší? Je to rukadajší. Kde vás mám všechny? Oh, oh, oh. Ne, to je ten frajer. Tady budu muset použít žihadlovou bombu. Aha, tohle nebyla. Jo, je to žihadlová bomba. Ona se nějak z... Yes. Vosy už dovosily, dobzučely. Všude samý tapír. No já se podívám na mapku, jak to tady vypadá. Oni jsou zatraceně daleko. Každý úplně jinde. Dobrá, tak asi... Asi nejdřív tudy to zkusíme a uvidíme, co z toho vzejde. To je ten Winja zajatý. No já si myslím, že každopádně bych teď měl asi dát s bohem černému tygrovi a povolat si trošku silnějšího společníka, hlavně společníka, na kterém budu moci jezdit. Ideálně. Tak, pojďme na to. Mamuta bych si mohl nechat, ale z mamuta nemůžu sbírat nic a... ze hřbetu kočky můžu. Takže to se hodí, protože suroviny budu samozřejmě potřebovat. Nechtěl jsem přepnout na kopí. Do prdele. Wow, ona si uměla zapálit čip. Tak s tím jsem nečekal. Teda s tím jsem nečekal, s tím jsem nepočítal, co to melu. Zdá se, že jsem relativně blízko. A zdá se, že bych měl asi více používat. To je fajn, jak ty ruky dajší září takhle na dálku. Zdá se mi, že září ještě víc než předtím, jestli to možná v nějakém peči nezměnili trošku, že to září na velkou vzdálenost. I když teď se, jasně no, teď už svítá, už je dost světla a jde to vidět mnohem méně logicky. Na takovou dálku označit nepůjdou. A ani tam zatím nepotřebuju, takže... Voci. Teď už se blížím. A už, aha, dobře, tak to je strom. To není žádný Izila. Ale už tady určitě budou za každým krokem. Sklizeň vajča. Tady nějaká jejich ú. A do prdele. Tak to nebude jen tak. Tak doufám, že těch Winju tam je pořádně hodně. Protože jestli to dělám všechno kvůli jednoho Winji, tak to myslím, že ten útok by byl úplně stejný na tu Batari, na tu její pevnost, nebo co to bude, když bych šel sám, než když budu mít jednoho Winju navíc. Takže když jich bude více, třeba 100, tak
tak to bude mít smysl, jinak se obávám, že asi ani ne. Bohužel, trubaduru je to více. A kromě trubaduru tu mají i ty normální rohy, takže... OK, ale už vím jistě, co je třeba udělat se sovou. Odstranit prvního troubiče. A už mě někdo vidí. Už mě někdo vidí. Byl to tento frajer? Ten je otočený zády, ten to být nemohl. Osvoboďte Vinji z izilské vesnice. To znamená, že je to množné číslo, to znamená, že víc než jeden. Takže to je dobré znamení. Pokusím se odstranit ten... Slyším komary. Pokusím se odstranit... Jak jsem říká, ten roh se pokusím odstranit. Ale každopádně mě tady každou chvíli stejně někdo překvapí. On přežil! On přežil ránu do hlavy, tak to je vtip. Wow. Poplach už byl roztrouben. Takže každou chvíli tu budou posily. Tak bych si měl asi pospíšit. Hele, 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 vylez, nechci vylez. Kde jste? Aha, on je tu fakt jenom jeden. To si děláte srandu? No fakt? Ne, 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 okej, už se to tady rozmělnilo. Ta karma v poslední době ve zvyku si něco vytrhávat pořád z těla. Ten je mrtvý, toho zabila sova. No pokud jsou tři v každé vesnici, to by bylo 9, takže by nás bylo 10 nebo 11 dohromady. Ještě s tím prvním týpkem, tak to by nebylo špatné. Jo, tady jste hoši. A tady je... Frajer číslo 2. Wow. těch šípů ubývá. Díky za ryby. Byl bych vděčný, kdyby se ta hudba trošičku utišila, protože zase řve jako prase. Jak už jsem se zmiňoval na začátku Let's Play, nesnáším hry, kde vám prostě tvůrci nedají možnost si nastavit hlasitost. Nebo respektive tím myslím jednotlivé prvky hlasitosti, hlasy, zvuky pozadí, hudba jako muzika a podobně. Když vám tam prdnou jenom jeden ukazatel, jeden obecný ukazatel hlasitosti, který si můžete snížit nebo zvýšit, tak to je geniální. A co je geniální taky je to, že mi zmizly ty ukazatele, kde jsou ti Vinjové. OK. Teď se to updateovalo zase. Neznáme místo, OK. Jedem. Kudy se tam dostat? Bude se tam dostat nějak tudy? Asi jo.
Ježiš, do prdele. Pojď. No, vydá, že to jde. Všechno jde, když se chce. Už jsem ti to říkal stokrát, kočko. Namočil asi stlapku, ale myslím si, že to přežiješ. Opravdu to není smrtelné. Au, medvědi. Nenechte se rušit, chlapi. A Izila. A Izila číslo 2. A mrtvý Izila. Šíp, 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 šíp. Díky. Každý šíp se hodí. Další. A tebe sejme moje kočka! No, ale tam jsem vůbec nechtěl, já jsem chtěl tady. Vypadá to, že to tady je schůdné, že... budu moci touto cestou k další vesnici. Kočka má stále plné zdraví, takže... Bohužel někdo... Nevěděl jsem kdo, takže... prostě někdo mě odhalil. Bohužel už tu troubí na roh. No, myslím, že asi je nesmysl stát na kočce a nechat se vraždit. Když nám může kočka pomoct i sama. Ještě tu někde je někdo. Snaží se schovávat, ale moc mu to nepomůže. Tak. Uh-oh. Tak to asi bude třeba vyřešit jinak. Stále a další a další a další se tu hrnou. A tohle je ten... No dobře, no. Co se dá dělat? Musím to udělat. Zhebni. Rychle se pokusím zabít ty dva. Ne, musím osvobodit, protože jinak tady budou... pořád chodit noví a noví. Super. No ale teď už musím za kočkou. Jsem absolutně bez šípu. Takže mám takový divný pocit, že než se dostanu k Vatari, tak budu absolutně bez surovin, bez všeho. Potřebuji osvobodit ještě toho druhého. Kolik jich tu je tady těch? Už nemám ani ty bomby. Bomby zuřivosti jsem teď využil pozdě jaksi. Ten oheň je nepoužitelný. Nebo respektive nepoužitelný. Moc škod jim ne... Sakra, hoříš. Samé ženské. Jako neříkám, že nejsou třeba taky dobré bojovnice, ale zatím jsem osvobodil skoro samé ženské. Ty nám asi na útoku na tu pevnost zase tolik nepomůžou, abych pravdu řekl. Ty mrcho. Hmm.
Oslovoďte Vinji u oltáře Suxli. A oltář Suxli je zde. Jsi připravená? Jsi vylečená? Já nejsem připravený, já nejsem zdaleka připravený, protože jsem bez dřeva. Jsem bez dřeva, bez všeho, bez žiadlových bomb, sakra. Bez ohnivých bomb. No co se dá dělat, prostě nedá se nic svítit, musím. Jo, a teď kudy? No, dělej, ježíš. Nedělej, že neumíš skákat. Když moc dobře vím, že umíš. No vidí, jak ti to pěkně jde. Au. To mi říkáte, že mě ještě na takovou obří vzdálenost trefili. Když jsem jim 10 km utekl. A stále mě ještě, no tak vidí, vidět mě asi vidí. Moc těch stromů tam nebylo, takže to se dá pochopit. Voda. Kde je voda? Tam je problém pro kočku, takže musím být opatrný. Ať se zase neutopí. Jak má ve zvyku. A op. Hoši, hoši. Jsou většinou samý civilisti, já jenom občas nějaký teda necivilista. Teď jsem do něčeho napálil, nevím do čeho. Co je tohle za jámu? Když se blížím... Lovecké schopnosti mi říkají, že tu jsou želvy. To je důležitý poznatek. Roj včel se bude hodit. A to je ten, který nemůžete sebrat. To je ten, který můžete jedině shodit na nepřátele. Tak, už jsem tady. Tak, sovo. Aspoň jednoho teda doufám zvládneš. No a už je mi jasné koho, ale aspoň si označím zbytek. Doufám, že se nerozplátneš o tu větev. Sakra, těch je tady hodně, to zase bude krvavý masakr. Toho bych teoreticky nemusel zabíjet, protože toho, ten je blízko a toho, o toho se můžu snad postarat jiným způsobem. Stejně to nevíde a nepůjde to udělat potichu. Nebo ano, to, ono by to šlo udělat potichu, ale já nejsem zrovna ten, kdo by tohle zvládl udělat potichu. Při tak obrovských počtech nepřátel. Kočko, počkej tady, zkusím to udělat potichu. Ne, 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 to byl špatný povel. Vzhledem k tomu, že tu jsou i ti obrněnci, tak to bude pruser. Já mám jakoby tu likvidaci. Tichou likvidaci, ale to bych se k ním musel dostat zezadu nějak. Ty jsi viděl co, kámo? A sakra, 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 sakra. Opatrně, opatrně. Kočko, ani se nehní. Ty jsou dva, to je problém. A jeden s maskou. A kočka už jde po nich a je potom. To mě tak sere. Jako vypořádala se s nima, možná že... jenom že už je samozřejmě zase alarm. Spuštěný. To je na prd, no, to je na prd. Prostě když chcete jakoby stealthově zaútočit, tak musíte buď použít Levharta jedině, anebo zvíře odvolat, protože ona prostě útočí na každého, koho uvidí. A tím pádem máte o problémy vystaráno. Teď jsem se zasekl. Můžu použít sovu zase, takže bych to měl udělat, abych odstranil aspoň někoho z nich.
Je tu i mamut, kterého potřebuju nevím k čemu, ale je tady. Zajímalo by mě, kde zmizel ten obrněný frajer. Já myslím, že neutekl. A zabít jsem ho taky nezabil. To je zvláštní, že ho nikde nevidím. No, tak Sovu teda... odvolávám. Co je tohle za... Rychle. Mamut. A zajatý Vinja. Zase ženská, jako skoro vždy. Ano, společně mi ukončit sluneční dcera. Jo, dá se to rozbít. Ale je fajn, že zmizel ten frajer obrněný, protože to by byl opravdu problém. A bez něj to šlo celkem hladce relativně. Setkejte se s Vinji před chrámem Batary. A kde pak, holko, máš svůj chrám? Něco mi říká, že tady úplně někde na jihu, anebo tady. No, musím počkat, než se to nějak aktualizuje, protože v té hře všechno strašně trvá. Teď už by to tu mohlo být. Ano. To vypadá jako masivní oblast. No. Spousta mamutů. Kočko, kde jsi? Pojď. Přiblížíme se. Co nejblíže to bude možné, ať máme nějaký rozhled o tom, jak to tam vypadá, či nevypadá. Nasradím mamuti kolem dokola. Ne, na to nepřeplave zase, že? A tady? Přejdeš potom? Yes! Dřevo. Kůže, dřevo a kůže. Ty mi dojdou určitě brzo a to bude problém. Nakonec to dřevo nebude problém, ale kůže budou problém, protože dřevo můžu nazbírat, ale kůže se sbírají obtížně. Jo, počkat. Kudy potřebuji jít? No, tudy rozhodně ne, potřebuji jít tudy. Mimochodem, musím si teda do sledování, aby se mi tam ukazovaly ty metry. Dřeva mám teda kolik? 32, myslím, že 32, takže... No, takže už ho sbírám zbytečně, protože skrýš tady nebude asi. Tady jsou kůže. Ještě další kůže. Super. Dosměješ se. Vidíš, říkal jsem ti to, dosmál ses. Zmrzl ti úsměv na tváři. I když je teda teplo, tak věřím, že ti zmrzl úsměv na tváři. Tak. Asi bych se neměl moc přibližovat z téhle strany, protože to celé už vypadá jako... Hoši, doufám, že nemáte vysílačky, abyste Batary oznámili, že se blížím. I když ona to samozřejmě tuší a ví. No, myslím si, že už se blížím. Kudy se tam dá dostat? Jedině zepředu, pravděpodobně. Tady nějaké šplhání asi. Hej, zvládneš to, kočko? Zvládneš takový skok? Věřím ti! OK, nepovedlo se. Ale je to dostatečně mělké, takže ses neutopila. Dobře, tak to se nepovedlo. Bacha na nosorožce. No dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Tak, pro tento díl to nebude vše. A jak se schoval? Chytře. Kde tě najdu? No. Vida.
šípy zpět. No, loučím se s vámi, dámy a pánové. Mějte se hezky, děkuji za pozornost. No a brzy zase na viděnou, naslyšenou.